na odraz 37 nebo 38. A my jsme kulturní lidi, my jsme byli na výstavě. Akvatel. Ahoj. Ten to nese jak monstranci tam. Pět, jo. Jako. Tak na jedničku, když se pustí rychle dvojka, tak jste na zádech, to už tady bylo. Když to dám, to je jednička, dvojka, trojka, čtyřka, jo. Mám čtyřku, jo? To? To je dobrý, jo. Protože to je mačková. Já jsem věděl, že se to ujme. Instruktáž, která se týká gymkány. Tak. Všechny vás vítám a instruktáž provede soudruh Kotek. Takže já vám řeknu instruktáž, co se týče tratě, a můj syn vám řekne instruktáž, co se týče toho stroje. Takže, co se týče tratě, start je tady mezi těma dvouma kuželama, jedete klasický slalom, docela si najíždějte, nemá to moc velký rejt, ta čtyřkolka. Projedete slalom, zajedete tam do té garáže, dotknete se toho kužele, který je na konci, a tu samou trať jedete zpátky pozadu. Ostatní členové toho týmu jsou od toho, aby vám radili, pomáhali, pozbuzovali, a když porazíte kužel, tak aby ho postavili tam, kde byl. Zpátečku tam budete umět dát, protože instruktář vám dá Tomáš. Jinak ten řidič má tady povinně ještě přilbu, jo. Ta přilba se nasazuje normálně klasickým způsobem, znamená takhle. Periferním viděním. Je to něco vidět. Moc ti to sluší, Tak, je to všechno jasný, přátelé. Ne, Pen, Tomáš pojede. Ne, ten nemůže jet. Může, nemůžu to dovolit. Nemůže. Tomáš startuje. A nebo jestli někdo volný, jak se zavěš někoho k sobě a může jet. Pohněte prostor trochu. Takže mezi nimi má taky slalom, jo. Kdo pojede ještě večer? Slalom. Celý helmě. Dáme zpátky. A jenom bez helmě. Takže časový rá. Pustíš, doufám, že to pustíš taky v Americe, tohle vole. To nějak nepochopil. No tam asi nezatočíš moc. Pojď,
tím, že jsem točil tenhle slalom, který jezdili kluci na kluk, a ten kluk svým kolem do... Vendo, tam udělal velký oblouk. Něco velký oblouk. No, velký oblouk Vendo dole. Dělá. Vendo je lepší jako vaka. No, ty! Jedem! Je to malou. Oblouk. No tam dole jenom oblouk, jo. Normálně jenom to otočit, no. Klasicky. To je hovno, rej. Ten to jde dobře. Jak si tu šálu? Pojistím ještě, vyspojte. Ať je to odbrzdí, můžu? Máš to odbrzdění, vole. Kam koukáš, vole? Já už vím, kam koukáš. Počkej. Připravit, pozor, teď! Oh, to je, vole, to je střecha. Nebrzdí mě! Tamko chce hodně si najet, vidíš takhle? Hodně si najet, vidíš? Aby si... Nevynechal. Jo, a už. Bacha, vole, čeho jde tě? Ten tady udělá teďka auto nějak. Jede, a stačí, jde! Něco nemáš kůvat. Řekni něco. Prvé,
nikdo neumřel, tak nemusíme držet minutu ticha. A za druhý, Mladá fronta o minutu porazila Jakuševa. To je úžasné. Uznaj. Na zdraví. Ahoj. Do závodě dítě zbytkám a dáme ty, když jsem za to chtěl vysrat. My jsme se domluvili, že do toho nebudem šlo. To moc rychlej. Je tady vážná a zásadní otázka, zdali by nebylo na místě, abychom příště už prostě se vykašlali na soutěž jako takovou, a řekli, sejdeme se u Honzy v pátek v 7 hodin večer, najíme se, ožereme se a zase pojedeme domů. Nejlepší. To bylo lepší. To není ono, Tak, jako úplně v první řadě bych chtěl poděkovat Honzovi, protože to jeho přístřeší je půvabný, stejně jako on sám. Ještě půvabnější, on si kvůli Dixikovi nechal vyoperovat kýlu, přátelé. On to ukaž nám kýlu. No, já nevím, oni si to nějak nechali nebo co. Ale opravdu, je to tady milý a útulný a je hrozně příjemný taky to, že nás tady neokradou, že jsou na nás hrubí a vlídní. Jako Honzo, jménem všech bych si dovolil ti říct, že si to opravdu vážíme. Honzo, sundej si tu vestu a oblíkni si, jestli ty to je dobře, ať se nám ukáže. Nebo to brát. Chci mu kucit. Ale to tam vidíme. To bude jako je prostě. Až dobře, jak mu bude. No jo, já zvukuji. Fotografuji. Děkuji. Děkuji. Tam je to živáčka, vy. Vám všem sdělí takovou radostnou zprávu, protože Tomáši, my jsme na tebe pyšní. Protože si pamatujeme začátky rodiny Kotkovi, žrali jste pstru a lžicí a příboj jste si brali domů. A co jste byli rosto? Děkuji. Je to úžasná elektrická dečka, do které se dají nohy, strčí se to do stěny. No. Je to já jsem čekal. Tak dík. A nejvěrnější je tady Standa Cáhelu. Stando, zvláštní cena pro tebe. Děkujeme ti za tvoji věrnost. Nenechal jsi se odradit ani tím, když jsme tě přejeli. Přátelé, pravděpodobně jste zaznamenali v novinách, bude to od Fordu Standu, nevím, jestli to funguje. Zaznamenali jste v novinách, že pan prezident Klaus, když byl na návštěvě v Anglii, takže dal královně, dal takový zvláštní servis. Jo. Nám se podařilo získat dva prototypové kousky, podle kterých se ten servis vyráběl. A ty bychom chtěli se vší láskou a úctou věnovat věrnému sponzorovi naší akce, kterým je pan Mirek Adámek. Mirku. Děkujeme.
Je to ještě bačko nechce. Ještě přivezu, vole. Ale ty vám nevěděl, že si to platí. Zákele, jedinej zástupce Moravy, který se mezi nás odvážil, pan inženýr Michl, tak jsme mu dali zvláštní cenu encyklopedie Vím, protože on tomu rozumí a dělá furt chytrýho, tak aby se něco přiučil. Pepičku, tu máš. A dostali jsme, přátelé, je to takový pomocník pro dámy. Víte, o co se jedná? Na Petru Betíka. A podle toho testovacího protokolu je tam výslovně napsáno, že to má výkonnost tak 30-letej Adámek. A my jako zábavní komité jsme se rozhodli věnovat to Andreje, která nám z letošních ročních je pomáhala a děkujeme jí za to. Když to přežije. Rádi sebou vidíme Martina, protože za prvé ho máme rádi a za druhý vždycky přiveze spoustu krásných cen, za což si zaslouží drobnou takovou pozornost. Martine, děkujeme ti, kdyby věděl Ošický, kolik si toho šlo. No. Dixikovu memoriálu se po letech dostalo opět té cti, že se účastnějí jezdci až ze Spojených států amerických. No nicméně, i za osmé místo se u nás dávají ceny, takže Jirko, pojď. My jsme olympionici, není důležité zvítězit, ale zúčastnit se. A kde se Slavky měl naučil, co prezili, co vyhrál? Ne, že vyhrál Tomáš. To vypijem. Takže nemáme zvedit, to je způsobem rozdíkujeme. Tak je vždycky tam Na druhém místě se umístila posádka. Ne, pardon, Mladá fronta. No konečně aspoň. Já bych prosil, aby nastoupila posádka Venda Pelda Mirek. Thank you.
Ah, tak to máš, vole, ten to chci dát trošku, jo.